Vážení milí posluchači, moje jméno je Ester Pavlu a já bych vás ráda jménem Slovenské filharmonie pozvala na dva výjimečné koncerty, které se uskuteční 29.2. a 1.3. v budově Slovenské filharmonie v Bratislavě, kde od 19 hodin si budete moct poslechnout úžasnou Mahlerovskou třetí symfonii pod taktovkou světoznámého Juraje Balčuhy. Budeme se na vás opravdu moc těšit.